Nové moderní vertikální frézy určené pro výuku budoucích kovoobráběčů, přesné soustruhy nebo stolní vrtačky. To je jen zlomek výčtu novinek, kterými se odteď můžou pochlubit dílny střední odborné školy Josefa Sousedíka na Vsetínských Bobrkách. Při slavnostním uvedení strojů do provozu toho bylo k vidění ale mnohem více. Tak především je to investice za 20 milionů, jsou tam drobné stavební úpravy, ale zhruba polovina je pro automobilní obory a polovina pro strojařské obory. Doufám si říct, že máme v těch automobilních oborech to nejmodernější, co žáci mohou vůbec v servisech vidět a bude to asi posun dál. 85% financí na celý projekt získala škola z regionálního operačního programu. 15% z necelých 20 milionů korun pak dofinancoval zřizovatel školy Zlínský kraj. Cíl modernizace strojních technologií pro výuku je jednoduchý. Tak co od toho čekáme? Samozřejmě modernizaci výuky. To znamená, že praxe našich žáků ve školách se hodně přiblíží tomu, s čím se budou setkávat v reálné praxi ve firmách. Takže já si myslím, že je to důležitý mezikrok k tomu, aby se ta spolupráce mezi firmami a školami přiblížila, aby žáci nepřecházeli ze zcela rozdílného prostředí, ale aby i tyto moderní stroje v podstatě už potkávali přímo v těch firmách, takže to je strašně důležité. Tento trend ve výuce vítají i podnikatelé, u kterých absolventi nacházejí uplatnění. Samozřejmě to vybavení tady, tak by zase mělo zlepšit prostě to povědomí o té strojařině, o tom, že už to prostě není špinavé řemeslo a že prostě můžou tady pracovat v čistém prostředí a aby prostě ti žáci se opravdu tady o tyto obory více zajímali, potažmo jejich rodiče. A to je také další cíl, který projekt sleduje. Motivovat zájem rodičů, kteří svým dětem pomáhají při výběru povolání. Aby je netlačili tam, kde z toho budou nešťastní, jenom protože rodiče by je tam rádi viděli a možná někdy splnili svůj nenaplněný sen, ale dali je tam, kde potom najdou tu práci a hlavně ta práce je bude bavit, bude to těšit, bude jich to řemeslo těšit. Bude těšit to, že to, co znají, umí a dovedou, dokážou zrealizovat a samozřejmě dostanou se i k tomu patřičnému ocenění. V technickém školství je dneska budoucnost vlastně té nové generace, o tom není sporu. A lákadlem pro studium na střední odborné škole Josefa Sousedíka ve Vsetíně může být pro zájemce o autoobory třeba i tento špičkový měřič výkonu a další moderní přístroje. Což je vlastně válcová stolice, kde můžete jet rychlostí 120 km vozidlem a tam zjišťujete výkon, jaký ubývá od pneumatiky až po ten motor. Pak jsou tam nějaké zajímavé diagnostiky, pak taky laserová diagnostika, která je velmi moderní. Jsou tam různé brusky brzdových kotoučů a podobně, takže to je velmi široké spektrum, včetně kompletního vybavení pneuservisu, což si myslím, že je taky velký posun. Celý projekt s názvem Modernizace vybavení Centra odborného vzdělávání bude kompletně ukončen v srpnu letošního roku.